World Sandwich Day, to je datum, který bude 3. listopadu. Mm-hmm. A velká výhoda pro všechny z vás, co mají rádi dobrý sandwich, je obzvlášť od našeho hosta, partnera, kterým je společnost Subway. Ano, já je mám hrozně ráda. Já chodím jako na pár míst a teď je jedno dokonce nový místo, který... Na nádraží, já vím. No počkej, to je soutěžní otázka. No to je jedno, ale můžete i tak za chvíli vyhrát v WhatsAppově překvapení. Takovejhle jakoby plát, akorát tam budou samý sendviče. Teď tady máme wrapy, kterým se budeme věnovat až v dalším vstupu. Každopádně teď za náma i běží něco, co byste si určitě měli zapamatovat. Když si zapamatujete 1+1, tak budete úplně v suchu, protože v rámci Subway World Sandwich Day můžete třeba, hele, představ si, nemáš prachy, chceš vzít holku na dobrý sandvič. Loukostový rande. Takže loukostový rande bych neřekla, ale tak bych nešla do Subwaye a něčeho takového využila. Tady ten den, World Sandwich Day, který vlastně pořádá Subway, trvá vlastně jenom jeden den, takže toho využijte. 1+1, 3.11. Subway World Sandwich Day. No, ale je to na tom to super, že vlastně tam není, nejsou tam žádný jakoby zádrhele. Prostě přijdete a dostáváte 1+1. Takže to se dá užít. Vlastně to může být i pro takový ty, řekněme, sobecký jedlíky, který by si prostě chtěli dát dva sendviče za cenu jednoho. Nebo s parťákem na sváču, hle, nemáš rád nějakýho kolegu, tak prostě jdeš a nemusíš za něj platit. Já myslím, že je to docela... My spolu tam můžeme mít 3. třeba. Tak jo. Jinak určitě mrkněte třeba i na jejich sociální sítě a úplně na všechno, čeho se Subway týká. My máme soutěžní otázku, ve který můžete právě vyhrát tady ten plán se sendvičema, a to je, kde je nejnovější restaurace včera. Ty zase nebuď teď nápadný, jo? Za A, prosím vás, na hlavním nádraží v Praze. Za B, v obchodním centru Breda v Opavě. Za C, v City Parku v Jihlavě. Tak jestli jste teď koukali na Koťáka, tak víte, kde je nejnovější restaurace v České republice, a mluvíme teda o Subway. No a víš, co jsem slyšela? Že za chvíli budeme ochutnávat. A já se na to strašně těším. Ty vrepy. Ano. Od Subwaye. A budeme dokonce poznávat, jaký jsou příchutě. My na to teď nemůžeme koukat, vy už to možná malinko jakoby vidíte, že to je něčím naplněný, my budeme poznávat a trošku se bojím. Ale jako nejedla jsem, takže mám radost, že dneska je tu s náma Subway. A mám taky radost, že chcete písničky. A to mám ráda já zas. Hele. Ahoj očkaři, zahrajte prosím Ariana Grande. No tears left to cry. Děkuji, Lenka. Mimochodem, Ariana Grande, všimla si, že si koupila malý prase. Ne, ale kouknu na její Instagram. Tak jo. Yeah. Ahoj dámy a pánové, já vás vítám zpátky v Mixer Show a dneska mám tu čest mít tady challenge se sandwichy Subway a bude soutěžit po mé levici Koty, Kuba Kotek, už se připravuje, rozehřej se, připrav si chuťový buňky, po mý pravici je Fancy. Ahoj. Ta challenge bude spočívat v tom, že já každému dám sandwich a oni musí uhádnout, co je ta hlavní ingredience. Chápeme to? Ano, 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 chápu ano. To. Dobře, takže si nastavte ruce, dostanete sandwich. Vrep, ne, to je. Pardon, tohle jsou wrapy, ne, sendviče. Tak, máš? Fancy? Dej mi. Tak, ty, připrav se. Můžu a teď jako, počkej. Jo. A tortilla, tak, tortilla, je to 100% tortilla, je hlavní, hlavní dobrá ingredience. Práce, ano, to je hlavní ingredience, myslíme ten obsah, jo? Takže 3, 2, 1, teď, ochutnávejte. Kdo první uhádne, co v tom je? No. Má bod. Jo, není to... Není to veganský? To je no, dobrý. No, dobře, jdeš na to ze správného konce, povídej dál. Tohle je, co to je? Co by to mohlo být? Má náhražka masa. To, tofu. Tofu. Ne, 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 ne. Sojový maso tam je. Není to sojový, není to sojový. Je to... Doufám teda, že to není sojový. Sojový, úplně se v tom... To bylo, tak to může být? Tuším, že to snad... Je to moc dobrý, ale... Hele, je to fakt dobrý. Takže veganský wrap je dobrý, to je zatím všechno, co jsme zjistili. Ale co v něm je? Není v něm maso. Je tam nějaký lidový salát, tam 100%, je tam nějaká zelenina, no. Nějaký dressing. Pesto, je tam pesto? To je možný, ale když to není ani tofu, ani já nevím něco dalšího, co by to ještě mohlo být? Je to humus? Ne, ne, ne. Ta hmota. Ta hmota. Taková ta hlavní. Začíná to na F. Falafel. Musím dát za prvou koty, mu byl první. Takže máš jeden bodík. Já vám to vezmu z rukou, ať to nemusíte dojídat celý. Já to nechci, to jo. Dostaneš novej, neboj. Zatím prohráváš, moc ses nepředvedla teda. Tak, tady to ti hned vemu. Tak, jste připravený na druhý sendvič? Mm-hmm. Tak, okay, já si vyberu. A... Tady máš koty? Neříkaj mi furt koty, vol. Tak promiň. Jsi prostě blázný. Se jmenuješ Jakub Kotek, musíš se s tím naučit žít. Tak, a druhý dostává Fancy. Tak. A 3, 2... Počkej, je to... Držíš to? Jsi ne, připravená? Ne. No. 3, 2, na teď. Tentokrát je to maso. Hm? Jo, uzený maso. Ještě jedno. Ale to taky uzený maso. Rozbíj. Je to rozbíj, nebo to není rozbíj? Ježiš, ty jsi tak soutěživý, že já už vůbec nehraju, mě to jenom chutná. Je to kuře,
chci říct, není to rozdíl. Tak, rozdíl ale to kuře je speciální ještě. Je to grilované kuře? Tedy jaký ne. Jo. Cože? Ano, je to tedy jaký kuře. Jako vážně? Ano, takže vás... Koťák kuchník to tady zase rozsekal. Já vás poprosím, abyste si sundali ty své roušky, které vám samozřejmě osušejí. Je to hrozně dobrý. To je teda hrozná střela. To je fakt dobrý. Je to fakt dobrý. No, já myslím, že i vy, přátelé, budete chtít vyhrát ten, jak jsi řekl, plát. Plát? Pletr. S touhletou náloží těch... Ale sendvičů. Těch dobrých... Co, sendvičů? Sendvičů, no. Ano, vy jste měli repy, ale ten člověk, co to vyhraje, dostává sendvič. A ten člověk je Kuba Žďánský, takže my moc gratulujeme. A ještě připomínáme, že 3.11. Subway World Sandwich Day, a kde můžete dostat 1 plus 1. Abych tam šla. Správná odpověď je, že ta nejnovější pobočka se otevřela v Praze na hlavním nádraží, pokud se nepletu. No já myslím, že Kuba by si hodně šplhl u spolužáků, kdyby to třeba vzal jako... Nebo nějaký holky. Jako jistá klasická svačina do školy. Musela mít docela to petý, prostě ta holka, ale... Střelba. Jo, tohle ne. A nebo to může celý vyfalafelovat sám. Za chvíli jsme zpátky. Fakt dobrý.